já jsem Simona, vítám vás u dalšího mého videa, dneska tady i s mým synem Alexem. Řekni ahoj. Ahoj. Ahoj, on vůbec neví, co se děje, takže to je možná dobře. Musela jsem si teda pro něj tady připravit snack a vodu, takže doufám, že vás to moc nebude rušit, jak tady kouše, protože vím, že na tom foťáku to může být dost slyšet. A dneska jsem vám teda chtěla říct, jak jsem zjistila, že jsem těhotná a něco málo o mém těhotenství. Co? Ještě předtím, než na můj kanál začnu dávat nějaké videa, co se týče jakoby dětí, výchovy dětí, různé typy, protože mám docela dost zkušeností s dětma, není to tedy jenom kvůli mému synovi, ale je to i kvůli tomu, že jsem byla 6 let chůva. Chůvu jsem dělala tedy konkrétně v Anglii a potom i v Americe. A hlídala jsem děti od novorozence až po nějakých 13 let, takže mám zkušenosti se všemi těmito věkovými kategoriemi. Ale předtím, než se pustím jakoby do těchhle z těch videí, tak jsem vám trošku chtěla představit sebe. A jak jsem vlastně zjistila, že jsem těhotná, mám tedy jednoho syna Alexe a něco málo mém těhotenství. Asi bych začala úplně od začátku a to, jak jsme se setkali s mým manželem, teďka už Danem. Z začátku to bylo takový složitý, on vlastně nebydlel v Čechách jako já, ale bydlel a pracoval ve Skotsku, kde jsem vlastně později žila i já s ním, ale poprvé úplně jsme se setkali v Praze, ale začínalo to všechno tak nějak... já nevím, jak to řekla, bylo to všechno strašně komplikovaný. Měli jsme ještě vlastně nějaký nedořešený věci z našich minulostí, co nás trošku brzdilo v našem vztahu a bylo to všechno takový nejistý, takže to bylo takový zajímavý. No, abych to zkrátila. Po několika měsíční známosti jsem se tam tady odstěhovala, myslím si, že to byl únor. Únor 2015. Ano, 2015 a v červnu jsem zjistila, že jsem těhotná, takže to bylo docela rychlý. Neplánovali jsme to, samozřejmě děti jsme plánovali v budoucnosti, ale nevěděli jsme, že to stane takhle brzo. Takže to bylo docela překvapení, hlavně jako pro mě si myslím. A zjistila jsem to tak, že vlastně my jsme byli v Čechách na dovolený v létě a vrátili jsme se, tady jsme tady byli na horách a tak, docela jsme i jako pili. Což normálně jako neděláme, my normálně nepijeme moc. No a vrátili jsme se tady do Skotska a myslím si, že 2 nebo 3 týdny na to jsme šli do směnárny ještě proměnit nějaký peníze z Čech. To by došlo snek, viď? Takže já vám budu muset asi zajít ještě pro něco. Tak, už jsem zpátky, pardon. Tak, už jsem to skončila. Tak šli jsme do směnárny ve městě a vím, že můj muž ten den měl zápas a šel pro mě tady ty peníze, tam byla hrozná fronta, no a co nebylo, naproti té směnárně bylo něco jak Boots, nevím, pro ty, co z vás, co navštěvují Anglii nebo Skotsko nebo Irsko, tak určitě ví, Boots je něco jako u nás DM-ko, bylo tam jako obrovský, ti tam prodávají jakoby elektroniku a tak. No a já jsem se nudila v té frontě, takže jsem šla teda do té drogérie. A kupovala jsem si tam, já nevím, nějaký šampony, kondicionér a takovéhle věci, no a zavodila jsem k té sekci, kde jsou těhotenské testy. A v tu dobu si myslím, že jsem měla zpoždění 2 nebo 3 dny, což jako je normální, to se nemusí ještě nic dít a já vím, že mě to někdy stávalo. Ale říkám si, je léto, radši si ho tady udělám, protože si občas dáme jako víno nebo nějaký drink. Tak, abych si byla jistá, že tady jakoby je všechno v pořádku. A manželovi jsem to tady neřekla, v tu dobu přítelovi, a jeli jsme domů. Všechno v pohodě, najedli jsme se, manžel si teda připravil tašku a vyrazil na zápas. Já jsem teda samozřejmě okamžitě, já nevím proč, já někdy jako mám takový... Já někdy mám takový stihomány, že jsem si udělala prostě test, že jsem se bála, i když jsem viděla, že se nemůže jakoby nic stát. Takže tohle to víceméně bylo pro mě takový jenom kdyby náhodou, ale to bylo opravdu, já jsem to vůbec, ale vůbec nečekala, že můžu být těhotná. Takže jsem šla na ten záchod, teďka jsem teda si udělala ten test, tam je napsáno tedy, že to máte vydržet, myslím, že minutu.
Ale já jsem hned viděla, že tam vlastně už byla modrá ta první čárka. Vy si nedokážete vůbec představit, co v tu chvíli jsem cítila. Já jsem byla úplně, ale úplně mimo. Já si říkám, to není možný prostě, to není pravda, jako jak se to mohlo stát, nebo jako všichni víme, jak se to mohlo stát, ale já jsem to prostě nechápala, mě to nějak nedocházelo, já jsem si nemohla ani sednout, už já jsem chodila z koupelny do kuchyně, z kuchyně do obýváku, z obýváku jsem šla do ložnice, já jsem si vůbec nemohla jako sednout, byla jsem strašně nervózní, nevěděla jsem, co mám dělat, protože jsme spolu byli takovou krátkou dobu, nevěděla jsem teda, jak v tu dobu bude Dan reagovat, protože je vlastně o 4 roky mladší než já, takže jsem vůbec nevěděla, jako co na to řekne a nevím teda, jako samozřejmě to miminko jsem si chtěla nechat, i kdyby tedy v tu dobu jsem čekala i tu reakci, že to může být pozitivní nebo negativní z jeho strany, ale dítě bych se nechala tak jako tak. No, ale bylo to jako, bylo to docela hustý. No teďka co budu dělat, že jo? Já jsem to nikomu nechtěla tedy říct, protože v tu dobu ještě o našem vztahu věděli, myslím si, že jenom 2 nebo 3 lidi. Jako naši to nevěděli, moje rodina to nevěděla, jeho rodina, myslím si, že to ještě nevěděla v tu dobu. A to si nejsem jistý. Jo, věděli, ty to věděli. Danovi rodiče to věděli. Ale moje rodina to nevěděla, protože jsem byla v takový prekární situaci. A tak jsem si říkala, že se radši nechám jenom sama pro sebe, plus ty 3 měsíce, stejně si myslím, že by se to nějak nemělo oznamovat jakoby ještě všem, protože to může být docela riskantní, je tam vlastně i to riziko, že to miminko můžete ztratit, takže jsem říkala, nechám se to sami pro sebe. No a teďka jsem přemýšlela, jak to oznámím teda Danovi. No, takže jsem mu napsala zprávu, že jo, prosím, aby se nikde nezdržoval teda a rovnou přijel potom domů večer, což on dělal normálně. No, teďka jsem si hledala různý věci na internetu, jakoby co se týče pojištění ve Skotsku a takový. No a ten čas trval takhle hrozně rychle a Dan přišel domů. No a v tu dobu, jak už jsem zmiňovala na začátku, jsme to měli takový jakoby všelijaký ten vztah, jakože jo, ne, bylo to tedy samozřejmě vážný, my jsme se strašně jako milovali, ale no, byly tam nějaký prostě věci, které nebyly úplně OK. No a teďka jsem teda neviděla, jak mu to mám říct, takže přišel, jakoby, já už jsem mu psala teda, že bych s ním potřebovala něco probrat, takže si sednul a teďka se na mě tak vážně koukal, já už si ani nepamatuju, jak jsem se pořádně tvářila, ale vím, že jsem jako byla taková neutrální a teďka jsem tam měla teda ten test a on teda říkal, účastně si mluvit, byl hrozně vážný, později mi teda řekl, že si myslel, že s ním chci rozejít, takže to bylo docela vtipný, protože to bylo úplně naopak. A já jsem mu teda prostě sdělila, že jsem těhotná a podala jsem mu takhle do ruky ten těhotenský test. Načež on tak jako koukal, co se děje, teda nevěděl, jak mám moc reagovat a nějak jsme se prostě na sebe podívali a řekli jsme si, že čekáme miminko a bylo to docela hustý. No, takže jsem mu to oznámila a jeli jsme pro další těhotenský test, aby jsme tedy to měli jistý, což jako kdo ví a kdo se dělá těhotenský test, tak ví, že tyhle ty testy už jsou dneska vlastně na 99% spolehlivý, takže jako já jsem i věděla, jakoby, že jsem těhotná už jenom. Vím, že dneska jsou vlastně testy, myslím si, že ten test se jmenuje Clear Blue, který vám vlastně ukáže, jak dlouho jste těhotná. Já jsem se samozřejmě zpětně podle menstruačního kalendáře dokázala zhruba vypočítat, takže jsem věděla, jakoby zhruba, jak dlouho jsem těhotná, ale chtěla jsem to mít potvrzený, chtěla jsem to vidět přesně a chtěla jsem to vidět hned. Takže jsme jeli vlastně pro ten další test a ten mi tedy ukázal, že jsem 2 až 3 týdny těhotná, což bylo jakoby v podstatě začátek. No, dále jsem to teda nikomu neřekla, Dan taky to nikomu neřekl a žili jsme si dál normální život. Ale Potom přišel týden 5., což bylo tak asi 2-3 týdny potom, co jsem tohle zjistila a mě začalo být strašně zlé, ale jako hrozně, ne takové ty normální těhotenské nevolnosti, jako by ráno, že vás bolí hlava, točí se vám hlava, máte žaludek jak na vodě. Opravdu, že mi bylo pomalu, když to tak řeknu, jako by na umření. Já jsem teda nevěděla, co se děje, šla jsem samozřejmě hned ten samý den k doktorovi.
kde mi tedy nabrali krev, změřili mi tlak, všechno bylo jakoby zhruba v normě. A teďka jakoby nevím, kdo z vás to ví, ale v UK, tedy jakoby ve Spojeném království, se nechodí vůbec na gynekologii, pokud nemáte nějaký závažný problém. Ale když... Chceš napít? Nebo co je? Spadlo ti to tam? Ale pokud máte teda normální těhotenství a nemáte žádné problémy, tak chodíte jenom k takzvané midwife, což je porodní asistentka, která samozřejmě je jakoby víc než sestra, má jakoby školení. Ta, ke které jsem docházela, byla hrozně hodná. Pokaždé, když tam přijdete, tak vám vlastně odebírá krev, moč, měří vám tlak. Ptá se vás, jestli máte jakoby nějaké obtíže, všechno se to teda zapisuje, máte takovou knihu potom u sebe, zapíše si veškerou vaši rodinnou diagnózu i vlastně od partnera a k ní potom docházíte. Já jsem tedy šla k normální doktorce, protože k té svojí midwife jsem byla objednaná až asi za měsíc nebo za dva dokonce. No a tam už to začalo. Tam mě to strašně překvapilo, protože vím, že tady, když si vlastně uděláte těhotenský test, tak jdete okamžitě na gynekologii a tam vám tedy udělají i ultrazvuk a odběry krve, aby si tedy byli jistí, že jste opravdu těhotná. Ale tam teda vůbec. Já jsem tam přišla a řekla jsem, že si myslím, že jsem těhotná podle toho, že mi vyšel pozitivní těhotenský test. Načež oni mi řekli, že teda jsem těhotná a já říkám, no tak to jste mi neřekli nic novýho, ale... Minutku, co jsi dal? Tak nemůžeš takhle chodit, spadneš. Já budu pustit pohádku a hned se vrátím. Tak jsem zpátky, já jsem dala Alexe vedle, ať si kouká chviličku na pohádku a musím tohle z toho video nějak dotočit, aby to bylo co nejdřív, protože dlouho tam sám nevydrží. Tak, kde jsem to skončila? Já jsem tedy šla k doktorovi, kde jsem teda řekla, že jsem si dělala těhotenský test, který mi vyšel pozitivní a sestra mi na to řekla, že jsem tedy asi těhotná. Děkuju, to už jsem věděla, ale myslela jsem si, že mě pošle teda k doktorovi nebo na nějakou gynekologii tam u nich, kteří mi to budou moct potvrdit a udělají mi ultrazvuk. Načež mi bylo řečeno, že první ultrazvuk v Anglii nebo ve Skotsku se dělá ve třetím měsíci. Z čeho jsem byla trošičku v šoku, protože nevím úplně... Mně to přijde strašně bizarní, protože vlastně jsou i těhotenství, která jsou mimoděložní, takže jak tady to zjistí, to je hrozně nebezpečný a vím, že se to musí řešit jakoby hned a to, že mi udělali první ultrazvuk za 3 měsíce, mě totálně šokovalo. Odebrali mi tam tedy krev, udělali mi znovu těhotenský test, který samozřejmě vyšel pozitivní a řekli mi, že mě tedy objednají k té midwife, ke které jsem teda už byla objednaná a měla jsem tam jít až za měsíc. No takže jsem byla trošku jako v panice a objednala jsem se na soukromou kliniku ve Skotsku, která teda vám tady ten ultrazvuk udělá, ale stál, já nevím, bylo to hrozně drahý, asi třeba 500. A bylo to s tím vlastně, že tam ani není nic vidět v tom 5., 6. týdnu, je tam opravdu jenom taková malilinká tečička, ale já si myslím, že vás to trošičku jakoby uklidní a i to tam vidět jakoby... Když jsem měla tam ultrazvuk a viděla jsem to, tak mě to tak jakoby teprve došlo, že jsem těhotná v podstatě. Já nevím, jestli to chápete, co tím chci říct, ale jakoby chtěla jsem to mít potvrzený od nějakého doktora. No, takže jsem šla na tu soukromou kliniku, kde mi teda udělali ten ultrazvuk, kde mi to potvrdili, vyjeli mi obrázek a šla jsem domů. No, to by jsem se vrátila ještě, já teďka úplně přebíhám, ale chtěla jsem se vrátit k tomu, jak mi začalo být hrozně zle. Takže doktorka mi řekla, že moje diagnóza pravděpodobně je hyperemesis gravidarum. A já teďka nevím, jestli to řekne v češtině, nebo jestli to vůbec má nějaký překlad, ale je to vlastně komplikace v těhotenství, kdy vám dochází k extrémní jakoby změně hormonů, což dochází jakoby každé těhotné ženě, ale já jsem na to strašně, strašně špatně reagovala. Myslím si, abych i nekecala, já jsem si to tady našla, protože vím, že tohle, já jsem si to vlastně potom studovala i na internetu a nemohla jsem o tom vůbec nic najít. A je to nejspíš z toho důvodu. Já vím, že taková nejslavnější jakoby maminka, která tady to má, je princezna Kate. Protože ta vlastně se všema svýma těhotenstvíma ležela skoro celou dobu v nemocnici a měla hrozný komplikace a potom jsem se dozvěděla tedy, že měla to samý co já. A myslím si, jestli se nemýlím, že to postihuje snad, ano, tady to přesně je, 1% žen.
Takže jakoby, já nemůžu vyhrát loterii, ale tohle z toho, jo, jako super. No takže do tohohle z toho 1% jsem spadala i já. A je na tohle z toho hrozně málo studií a myslím si, že spoustu lidí to ani nebere jakoby vážně, protože vím, že když jsem někomu řekla, že vlastně mi je strašně špatně, tak oni si představili něco jakoby, že ráno mě blbě, že se teda jednou vyzvracím a jakoby jdu dál a život prostě funguje dál a takhle to je. Ale já vlastně v tom pátém, od toho pátého týdnu těhotenství jsem zvracela 20krát denně. Mě úplně zle, jenom jsem na to vzpomenu, to bylo strašné, mě bylo prostě furt strašně zle. Já jsem nemohla nic jíst, nemohla jsem pít, nemohla jsem vůbec jakoby nikam cestovat, nemohla jsem pomalu ani vyjít z baráku, měla jsem hrozný deprese, zhubla jsem 5 kg. No a já jsem, to bylo tak strašný, že já jsem si v podstatě říkala, jestli já tady to těhotenství přežiju, protože já jsem nevěděla ani, jestli přežiju ten další den, bylo to úplně strašný. Já neznám nikoho, kdo by tady to měl, kromě jednoho člověka, a to je moje máma. Takže já nevím, jestli to může být takhle jakoby v genetice, že mám je takhle zle, ale vím, že moje máma mi říkala, že u obou dětí bylo takhle strašně zle. No, takže já jsem vůbec nevěděla, jak se s tím vypořádám, začala jsem mít hrozný deprese, protože jsem se bála, že vlastně si něco stane tomu miminku, že nebude dostávat dostatek živin. Já jsem nebyla vůbec schopná v sobě nic udržet. Já jsem snědla rohlík, šlo to ven. Já jsem se napila doušku vody, šlo to ven. Bylo to úplně strašný. A teďka jsem si vlastně říkala, jak tady to vlastně budou řešit, protože vím, že v těhotenství se jakoby moc prášky brát nemůžou. A ani jsem jakoby nechtěla něco takového brát, takže jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. No, tak jsem to přežila, myslím si, že 2 týdny. A potom jsem teda řekla, že k té svojí midwife musím jít jakoby dřív, aby mi na to něco dala. Natřiž ona mi řekla, že ona mi vlastně nic předepsat nemůže, bez toho, aby to schválil můj doktor. Takže jsem musela k mojí doktorce, tý jsem to teda řekla a říkala mi, že jediný, co se na tohle z toho může dát, je lék. A teďka já si nejsem jistá, jak se jmenuje, možná, jestli to najdu, tak vám to tady napíšu pro ty z vás, kdo by třeba tím trpěli, ale dala mi na to lék, který teda říkala, že se může dát v těhotenství, že to nějak jakoby nemělo ovlivnit plod. A abych pravdu řekla, mě to v tu chvíli bylo úplně už jedno, protože já jsem jenom chtěla, aby zase jsem se mohla normálně najíst, napít, aby jsem se mohla vyspat. Já jsem v tu dobu nemohla vůbec spát. Mě prostě tady ty úplně šílené bolesti břicha a zvracení a závratě budily, takže já jsem se nemohla ani vyspat. Byla jsem prostě jako chodící mrtvola, nikdo nevěděl, co se mnou děje, protože v tu dobu to nikdo ještě nevěděl, že jsem těhotná. Až teda potom, myslím si, že to bylo, já nevím, asi 4 týdny potom, já jsem chodila vždycky na zápas mého muže, když hráli doma, a tam jsem setkávala s nějakýma těma přítelkyněma a ženama od spoluhráčů jeho, a s jednou jsem byla hrozně dobrá kamarádka a tam měla zrovna malinkou holčičku. A říkala mi, jakoby, proč nepřijdeš, co se děje, co je s tebou, a ona byla hrozně jako taková, já nevím, jak to říká, strašně zvědavá prostě a hrozně jí to potom jakoby došlo všechno dohromady, jo. Protože já jsem jí vlastně vždycky psala, no není mi dobře prostě, já jako ležím, něco asi na mě leze, no a ona potom už mi prostě napsala, a nejsi náhodou těhotná. No a mě už to prostě bylo blbý, protože jsem jako se s ní setkávala fakt pořád a bydleli kousek od nás, takže jsme k sobě i jakoby chodili jsme se navštěvovat. Tak jsem jí řekla prostě jako prvnímu člověku, že jsem těhotná. No, takže to bylo takový taky zajímavý, ona teda se s tím onemocněním nesetkala, takže vůbec jako nevěděla, jak mi může pomoct, nebo jako co mám dělat. Ale je pravda, že... Co je, lásko, tady jsem. Chceš tady ke mně? Tak pojď ke mně. Já to video sám nedotočím. No, takže potom to byl první vlastně člověk, kterýmu jsem to řekla a se kterým jsem trošku jakoby to svoje těhotenství mohla sdílet. No, jinak, co se ještě dělo zajímavého bylo, že já vlastně ještě předtím, než jsem zjistila, že jsem těhotná,
tak jsem byla tady v Čechách u doktorky a ta mi řekla, že mám něco s játrama, že mám prostě hrozně špatné laboratorní výsledky a že bych to měla nějak řešit. Ale protože jsem se vlastně hned za 2-3 dny potom stěhovala do Skotska, tak jsem neměla čas vůbec tohle to řešit a řekla jsem si, že to vyřeším až tam. No a potom jsem si vzpomněla, že vlastně v tu chvíli, co jsem otěhotněla, tak já jsem to musela řešit hned, protože jsem nevěděla zase, jestli je to něco závažného, co by se muselo léčit hned, nebo co by se hned muselo řešit. Dobrý. Tak, potom jsem teda řešila ty játra, takže jsem musela chodit ještě po různých vyšetřeních a nemocnicích ve Skotsku, což nebylo úplně příjemné. No a to se nějak prostě vyřešilo, bylo to jakoby v normě, stejně v tu dobu, co jsem byla těhotná, tak se nedalo skoro nic dělat. Jsem stejně brala ty prášky na ty šílený stavy, co jsem měla, takže už jsem nechtěla jakoby nic jiného řešit v tu dobu, pokud to neohrožovalo vyloženě mě nebo dítě. To mi tedy řekli, že ne, což já ani nevím, já jsem byla úplně jako strašně skeptická s těma doktorama tam, takže si pamatuju, že ve 3. měsíci a potom v 5. jsem letěla i sem do Čech. A šla jsem normálně k mému gynekologovi, kterému jsem teda zaplatila jakoby v hotovosti, protože v tu dobu už jsem tady nebyla pojištěná a ten mi tedy potvrdil, že všechno je v pořádku, udělal mi ultrazvuk a řekl mi tedy, že to bude chlapeček, což mi už řekli předtím tam a všechno bylo tedy v pořádku, takže to jsem byla strašně moc ráda a dál jsem docházela teda k té porodní asistence ve Skotsku, ke které jsem docházela až do 35. týdne. Já jsem tedy celou tu dobu toho svého těhotenství se připravovala na to, že budu rodit ve Skotsku, což jako, já jsem z toho teda neměla úplně velkou radost, protože už jsem slyšela od kamarádek, co tam žijou a vlastně i z té doby, co jsem tam žila, tak jsem věděla, že vlastně ve Skotsku vás rodí jenom porodní asistentka, což mi přišlo úplně šílený, protože jenom ten pocit vlastně, že tam nebude ten doktor u toho porodu, mi naháněl úplně husí kůži, nedokázal jsem si to představit. Já samozřejmě vím, že normálně porodní asistentky dneska už rodí jakoby sami, ale prostě já nevím, já jsem chtěla mít takovej ten bezpečný pocit, že tam někdo je, že tam někdo na to dohlíží, že někdo ví prostě, co to má dělat. A byla jsem hrozně nervózní z toho, že by tam se mnou byla jenom takováhle porodní asistentka. Ale nakonec se úplně všechno změnilo a všechno bylo jiné, protože můj muž vlastně v tom 8. měsíci těhotenství rozvázal pracovní smlouvu s tím, že v tu dobu byl tedy volný hráč a já jsem měla docela radost, protože já jsem teda nevěděla, kam půjdeme nebo kam se budeme stěhovat, ale říkala jsem tedy, že pro mě není důvod, abych rodila tam ve Skotsku, protože si ani nejsem jistá, že on by tam už v tu dobu byl a že tedy budu rodit v Čechách. Načiž jsem narychle začala řešit vlastně, kde budu rodit, protože vím, že tady snad už od 13. nebo 14. týdne musíte mít vlastně svoji porodnici, kde musíte být nahlášená. A vím, že hlavně v Praze jako hodně lidí prostě šílí, kde bude rodit a hlásí se tam vlastně ženy hned jakoby po tom 3. měsíci, tak jsem začala řešit, kde budu rodit. Nakonec jsem si teda zařídila, že budu rodit v Praze v Podolí, kde rodilo vlastně i mých pár kamarádek a hrozně se to pochvalovali. A já jsem byla strašně šťastná, že možná budu mít doktora u porodu, což by dneska měla být samozřejmost, ale já jsem to prostě brala jako nějaký nadstandard. Ale měla jsem teda z toho radost, měla jsem radost z toho, že budu tedy zase se svojí rodinou, že budu blíž mým přátelům. A celkově z toho, že budu někde, kde to znám a bude to tady prostě jakoby domov. No, takže já jsem vlastně se zbalila jsem celý jakoby byt, co jsme tam měli, s tím, že můj muž tam ještě tady zůstane nějakou dobu, v případě, že by se naskytla nějaká nová pracovní možnost a já jsem teda odlítala do Čech. Konkrétně do Prahy, kde jsem si teda pronajela byt a říkala jsem si, že tady budu asi tak měsíc, ještě možná měsíc dva po porodu, všechno nakonec bylo úplně jinak. Takže jakoby ten život mi přichystal v tyhle z ty chvíle docela jakoby zajímavý scénář. A bylo to tedy tak, že můj muž za mnou, myslím si, že 2 nebo 3 týdny před porodem přiletěl a byl tady se mnou, kde jsem mu potom naskytla nová pracovní možnost. A takže jsem byla ráda, jakoby, že třeba budeme tady 3-4 měsíce v Praze, že tady budeme tady jakoby bydlet, že Alex tady bude mít jakoby doktorku, že tady dostane své první očkování, že tady bude mít veškeré prohlídky za sebou a že tady všechno prostě dořešíme předtím, než se budeme stěhovat jinam.
Málo jsem viděla o tom, co se ještě před mým porodem a po porodu stane. Aby jsme se nenudili, protože moje těhotenství byla hrozná nuda, tak ještě myslím si, že to bylo asi tak. Týden před mým porodem, 14 dní před mým plánovaným termínem, jsem šla ke kadeřnici, abych si teda ještě nechala udělat naposledy vlasy, šla jsem na manikuru, na pedikuru, abych teda byla připravená a krásná na moje miminko, kterýmu to bylo úplně teda jedno. Ale šla jsem ke kadeřnici, můj muž šel tady na trénink a řekli jsme si, že si potom zavoláme, že půjdeme spolu jakoby někam na oběd posedět a že si uděláme hezký den. Potom, co moje kadeřnice skončila, jsem měla na mobilu 4 zmeškané hovory od mého muže, tak jsem mu volala zpátky a říkám, co se děje, a můj muž mi teda řekl, že v nemocnici, že si nejspíš utrhl kolenní vazy. Můj muž je sportovec, takže takovýhle zranění ho prostě postaví mimo hru na strašně dlouhou dobu. Já jsem tu dobu teda byla ještě týden před porodem, byla jsem úplně vyřízená, říkala jsem si, co budeme dělat. Jela jsem za ním do té nemocnice, kde mi tedy nejenom řekli, že má na pravé noze utržené kolenní vazy, ale že má i na levé noze zlomený nárt. Takže k mému překvapení si dokážete představit moji situaci, když jsem se dozvěděla, že se nebudu starat jenom o jedno dítě, ale o dvě děti. A byla jsem z toho úplně vyřízená. No, můj muž byl samozřejmě velice smutný, protože si našel novou práci, kterou tady nemohl teďka vykonávat, když byl zraněný, a v tu dobu byl tady úplně nepoužitelný, protože nemohl chodit. Takže v podstatě jenom ležel, zatímco já jsem byla úplně už hotová, vypadala jsem jako vorvaň, jenom jako nějaká koule, která už se jenom valí, a musela jsem skákat kolem mého v tu dobu ještě přítele, místo aby to bylo úplně naopak, a užívala jsem si už jenom ty poslední dny nebo týdny předtím, než vlastně porodím, a všechno bylo naopak. No, abych se teda dostala k završení celého tohohle 9měsíčního blázince, bylo vlastně to, že potom vlastně od toho 9. měsíce už chodíte na prohlídky do té porodnice, kde máte tedy rodit, tam chodíte na monitor, na krev, na prohlídky a tak dále. A já jsem tedy měla termín s Alexem, myslím, že to bylo 19. března. Ale 6. března, ano, 6. to myslím, 6. nebo 7. března, teďka si nejsem jistá, jsem šla tedy na tuhle tu prohlídku do Podolí, kde jsem tedy šla na monitor, to bylo v pořádku, potom jsem se tam vystala tu šílenou frontu ještě na doktorku, byla jsem tam dohromady asi hodinu a půl, a tam mi tedy zjistili z předchozích odběrů krve, že mám zase špatný jaterní testy a že to je jako fakt jako hrozný. A byla tam nějaká taková mladá doktorka a ta mi tedy řekla, že bude volat nějaké zkušenější doktorce nebo dokonce i primářce, já teďka nejsem jistá, co teda budeme dělat, ale že to tady vypadá nejspíš na to, že budeme vyvolávat porod. Z čehož já jsem byla úplně vyřízená, protože já jsem viděla vlastně o těch kamarádek předtím, že tohle to není úplně jako ta nejlepší cesta, ale když se nedá nic jiného dělat, tak prostě musíte ten doktorům věřit. A ona teda primářka ji potvrdila, že ano, opravdu, že tohle je špatný, že ty špatný testy nedělají žádnou dobrotu a že se tady bude vyvolávat porod. Znači, já jsem úplně spanikařila. Protože já říkám jako, no, a jako kdy se bude vyvolávat ten porod? A ona mi říká, no jako teď hned? A já říkám, no tak to ne, to nejde prostě. A ona mi říká jako, jak to, že to nejde? Já jsem v tu dobu neměla nic připraveného. Já jsem neměla tašku do porodnice, já jsem neměla žádný informace prostě, neměla jsem sepsanýho nic, třeba nějaký svůj porodní plán nebo něco takového, já jsem neměla vůbec nic. A ještě k tomu jsem doma měla manžela, který není schopný mi nic obstarat, protože sám nemůže ani chodit. Takže já jsem byla úplně vyřízená. Vlastně počítala jsem spíš s tím, že to bude jakoby v tom mém termínu, ne, ale že budu třeba i přenášet, ale prostě nebyla jsem vůbec připravená na nic. Jo? Tak, já se teďka tady budu muset asi ukončit, protože musím už jít za svým synem. Natočím vám určitě i druhý pokračování a to bude o těch mých prvních dnech v nemocnici a můžu vám i natočit ten svůj porod, něco o porodnici Podolí, jak jsem tam byla spokojená nebo nespokojená, co se mi tam líbilo a nelíbilo, a můžu vám tam dát třeba i něco o tom svém 6. neděli, kdy teda
A jsem se musela starat nejenom o jedno dítě, ale o dvě a jak jsme to celý zvládli. Tak děkuji, že jste se dneska koukali na mé video, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se příště. Ahoj!